Koncertní sál Orlicko-ústecké základní umělecké školy Jaroslava Kociana po několika týdnech znovu ožil. Sešli se tam žáci literárně dramatického oboru této školy. Část z nich si hned v úvodu převzala absolventská vysvědčení. Zatím to byl asi můj nejlepší koníček, který jsem kdy měl a rád bych s ním pokračoval. A i když setkání probíhalo z důvodu hygienických omezení v komornější atmosféře, neubralo to na jeho důležitosti. O hudební vložku se postarali žáci klavírního oddělení Kamily Šejnohové. Už přišlo na řadu vyhlášení držitele ocenění Minitalent za rok 2020 a hodnotili se nejen herecké výkony žáků literárně dramatického oboru. Se jedná i o literární práce, nebo i vlastně o tom, že se někdo v té výuce zlepšil třeba tak, že mě to velmi mile překvapilo i za to může být ten žák oceněný. Mezi nominovanými tak nechyběli ani mladí spisovatelé. Cenu nakonec získal Honza Hnyk za herecký výkon v roli radosti v muzikálu Kroky po duhovém chodníku. A jsem spokojený. Jsem rád, že se ta moje práce nějak jako vrací a že vidím, že to má cenu. A tak jako mě to motivovalo k té další tvorbě a jsem teďka takový natěšený už na další školní rok. Cenu mu předala vítězka Minitalentu předchozího ročníku Kateřina Kaucová. Rozhodně si myslím, že si to Honza Hnyk zasloužil, protože tu roli radost zahrál moc dobře. Honza se z roli doslova zžil. Mě ta role sedla jak ulitá, já jsem furt takový radostný človíček, tak mě to vyhovovalo. Další část večera už patřila k křtu knihy Ve stopách společné cesty, kterého se ujali vítězové dvou posledních ročníků Minitalentu. Knížka čítající víc jak stovku stran vznikla v rámci projektu Místo hraní tvůrčí psaní. Nakonec se ho zúčastnilo 56 žáků z 58, takže v rámci té distanční výuky jsem to považoval za skvělý výsledek. Mezi nimi byla také Tereza, která je autorkou dvou povídek. Já jsem psala příběh o falešném doktorovi. Byl to vlastně takový pán, co se vydával za doktora, aby okradl jiného pána. A chtěla jsem tam poukázat na lidskou hloupost a důvěřivost. Ta druhá je o táborových dobrodružstvích. Obálku ke knize navrhla Šárka. Těch pět lidí má vlastně znázorňovat to, že to byla společná práce. A ta dlouhá cesta, co je tam i dozadu, na tu zadní stránku, takže to bylo jakože náročné, někdy tam byly i překážky a tak. Kniha je také protkaná ilustracemi dalších spolužáků. Rádi byste se začetli do některého z příběhů? Pokud zní vaše odpověď ano, tak vězte, že elektronická verze knihy je přístupná na webových stránkách této školy a také na našem webu.